Vychází třídní učitelka, paní magistra Marie Stokerová. Jako první si dnes večer pro šerfu půjde Kristýna Stýla! Tonight.
je to neuvěřitelné, ale dostali jsme se až do čtvrťáku a dnes jsme tady, abychom přijali titul maturantů. Upřímně, nikdy jsme nebyli žádný super kolektiv. Doufáme, že zjímá alespoň několik skvělých přátelství a všechny nesympatie budou časem zapomenuty. I přípravu tohoto klesu doprovázely hádky. I přesně jsme se ho ale nakonec dokázali uspořádat a teď vás na něj tedy můžeme přivítat. Při této příležitosti bychom vám osobně měli něco říci. Co se týče děkování, rádi bychom poděkovali učitelům, rodičům, přátelům a všem ostatním, kteří to s námi vydrželi. Takže děkujeme! U dvou učitelek bychom se ale chtěli zastavit, protože si zaslouží poděkování. Speciálně. Ať si rodiš mysleli o nás cokoliv, vykašlat se na nás prostě nemohou. Za prvé je to naše paní učitelka Šulčíková, která se o nás 3,5 roku musela velmi těžce vymáhat omluvenky, poslouchat stížnosti ostatních učitelů, které byly téměř na denním pořádku. Nutit nás si ublízet okolo lavice a pořád opakovat, že bychom se konečně měli začít učit. Měla to o to těžší, že jsme byli její první třída, ale všechno to zvládla a ještě se stihla letos vdát i od těhotně. Myslím, že paní učitelka Šulčíková si zaslouží váš potlesk! Další žena, která k nám přišla tak jako slepý houství, je paní učitelka Dobnerová. Zhruba před měsícem dostala těžký úkol. Pojmout se nás a dovést nás k maturitě. Někteří se s ní zatím příliš neznáme, ale děkujeme jí za odvahu, že si vzala pod křídla jednu z nejtemperamentnějších tříd a hlavně, že dnes přišla a předala nám maturantské šerpy. Prosím o další potlesk! Zbytek učitelů se nás celou dobu snažil vzdělávat. Některý byly sice hodiny založeny především na vlastní práci, ale jiní nám naopak dávali pěkně zabrat. Neměli to s námi vůbec jednoduché. Často jsme byli líní, neučili jsme se, neplnili žádné úkoly, vlastně byla výjimka, když jsme něco dělali. S běženým ukázováčkem už nám ovšem je termín, kdy složíme zkoušku dospělosti, který se blíží neuvěřitelným tempem. Tak hlavně nebrečme, nejsme první, kdo maturuje, ale jen na nás se si tomu postavíme. Dnes tady chceme oslavit, že jsme se dostali až sem a všem vám říci, že uděláme všechno proto, abychom naše studia zakončili úspěšně. A když momentálně to vypadá, že spousta z nás si k maturitě nedostane, ale dnešní den by nás mohlo nakopnout a motivovat k tomu, abychom napnuli všechny své síly a důležité období našeho života zvládli. Všichni tady jasný, že jsme všichni byli spíše pro zábavu než pro vzdělání. A tak se pojďte přidat na naši vlnu a užít si společně tento ples. Ještě jednou vám děkujem, že jste přišli a přejem příjemnou zábavu. Je mi ctí, že můžu přečíst pozdrav od bývalé třídní učitelky této třídy, inženýrky Šulčíkové, která je vedla skoro až k maturitě a teď jsem si je převzala začátkem prosince. Prosím, poslechněte si její pozdrav maturantům ze třídy 4AP. Dobrý večer, dámy a pánové, drazí maturanti. Jsem ráda, že mohu alespoň tímto způsobem něco málo říci o třídě 4AP. Poprvé jsme se viděli v září roku 2016. Nebudu vám lhát, než jsem prvně přišla do třídy, byla jsem nervózní, poprvé jsem byla třídní učitelkou a ještě u tak početné třídy. Od té doby však už uplynulo několik let. Ze třídy nám bohužel odešli někteří studenti, ale zase jsme přivítali mezi nás nové. Z malých prváčků se staly jedinečné osobnosti a když říkám jedinečné, tak to myslím opravdu vážně. Jelikož třída 4A je a bude pro mě opravdu jedinečná. Moji milí maturanti, během času, co jsem mohla s vámi strávit, jsem pozorovala, jak se z vás stávají dospělí lidé, kteří si jdou za svým cílem, což jste mimo jiné dokázali při
přípravě tohoto plesu. Jsem moc ráda, že jste se stali součástí mého života. Chtěla bych vám popřát hodně úspěchů a štěstí u maturitních zkoušek i v životě, protože věřte, že maturitou život teprve začíná. Užijte si váš večer, který jste tak dlouho připravovali. Současně bych chtěla moc poděkovat rodičům maturantům za vzájemnou spolupráci během studia vašich dětí. Přeji krásný večer, vaše Markéta Slučilčíková. Co k tomu dodat, snad jedině potles.